Zapneme motor, ano. Já musím říct, že se mi to docela líbilo, ta jízda. Bylo to pěkné, plynule, i pan major byl spokojený, si myslím. Akorát bych možná malinko sundal tu nohu z plynu, víte? Protože každý řidič má tak nějak těch 12 bodů. A vy jste se vybodoval za 20 minut třikrát. Takže já si myslím, že to asi zkusíme ještě příště, pane Alonso. Co říkáte? Pane majore.